Zdravím vás, přátelé. Pokud chcete vybrat správný temper, je třeba, abyste změřili vnitřní průměr košíku šuplerou. Hodnota, která vám vyjde, tak odečete minus dvě desetiny a čtyři desetiny na průměru a máte ten temper, co potřebujete, takže už není třeba nic víc zkoumat, jenom pořádně změřit a vybrat správný temper. Těším se na vaši objednávku.